Ačkoliv bych teda nečekal, že už u půlky jako mě to bude otravovat, to pálení, ale... Takže já jsem byl vždycky takový ten, že když někdo dostal přes hubu na kladně, jak jsem to byl já, no. A buď to jednou to skončilo, že já jsem měl zlomený kotník, po druhý to skončilo, že tam přijeli policajti a já jsem byl ten, co ho chtěl jako odvádět. Už to najíždí. Já ochutnám mlíčko. Že ta socha nedopadne jako socha Cristiana Ronalda, kde mu podle mě nebyl vůbec podobný, vypadal jak retardovaný Cristiano. Myslel jsi někdy, Patriku, že je Martin posedlý ďáblem?